Takže máme tady kvásek, olivový olej tady budeme mít. Máme rozmarin. Tak, super. A já si tady vezmu jenom mašinu, ať můžeme dělat trošku pořádný kravol, to je dobrý. Ať se s tím nemusíme tolik paplat. Tak, dívejte, takže určitě velký pomocník je tahle ta mašina. Jinak samozřejmě pizza, nebo celkově jakoby Italové, nikdy si nepomáhali úplně jakoby drožďovým kváskem, tak jako my to dneska děláme. Oni opravdu všechno fungovali už na fermentování, na samotném fermentování mouky. Takže i pizza vlastně, nebo těsto na pizzu byla z kvásku, který se potom zastavoval chladem. A právě jako pizza dough, nebo jakoby ty malé koblížky, které už jsou připravené na pizzu, aby ta pizza nenarostla moc a nebyla vysoká, tak se vlastně musí schladit a tím pádem se zastaví ta bakterie a tím ta bakterie vlastně přestane jakoby kvasit to těsto. Musím říct, že jsme měli tady nějaké těsta a ty těsta, a tady byly možná ty koblížky byly už tak 2, 2,5 dne jakoby stále, jo, pod utěrkou v lednici a musím říct, že ta pizza byla ještě lepší. Jo? Že tím pádem, když uděláte jakoby čerstvé dough, tak ono to jako není úplně, jako není to úplně dobré. Jo? Že ono to pak jako roste, ta pizza se jakoby tak různě, se i jakoby více trhá, není tak plastická. Jo? Protože vlastně ten lepek, on když jako nasákne, on krásně prozraje a vlastně ta bakterie, jo, ona mu pomůže jakoby se spojit hezky společně. To znamená, když se to rozválí, pak právě s tím můžete házet, máte z toho úplně takový tenký bubliny. Jo, takže vlastně pak ta pizza jako opravdu perfektně funguje, když máte to čerstvé těsto, tak to prostě tak úplně není. Tak, ale to nevadí, když lidé chtějí pak pizzu a není čas, tak samozřejmě se udělají víc toho. Tak, dobrá. Takže máme hotový kvásek. Ten kvásek začínáme vždycky dělat z hladké mouky. Dáme část hladké mouky, dáme droždí, do toho rozbijeme. No a vlastně dávám cukr a vodu. Nedává se nic mléčného na pizzu a na fokáču se nedává nic, žádná laktóza, to znamená, že když děláme naše koblížky, když děláme za to těsto takové to sladší na brioche, tak samozřejmě použijete máslo a použijete vlastně mléko místo vody. Takže v našem případě máme jenom pouze čistou vodu. Samozřejmě voda, když ji ještě necháte odstát, jo, necháte ji fakt jako vyvětrat, že tam není chlor a tak dále, tak je ještě lepší. V mém případě dneska doma mám hodně kojenecké vody, takže mohu ji použít kojeneckou vodu. Tak, super. Takže hladká mouka, samozřejmě v mouce, mouka je také velmi důležitá. Mouka může jakoby pomoct, ale samozřejmě nemusí pomáhat, protože já třeba osobně volím buď značky, nějaké, které už mám ověřené, ale samozřejmě italské mouky, ty jsou vždycky z jednoho mlýnu. Ono totiž je spousta mouk, které oni vlastně jsou nákupčí, jo, fabriky, které nakupují staré mouky a míchají ty mouky, jo, a prodávají je pod jednou značkou. A to je právě velká chyba, protože každá mouka je z jiného kraje, má jiný obsah lepku, jo, je jinak pomletá, některá je přesušená a tak dál a tak dál. To znamená, ten lepek pak nemusí úplně dobře fungovat právě při tom kynutí a podobně. Proto občas se může stát, že těsto padá, jo, nebo že se to celé tak nějak třeba u knedlíků, že se to zavaří, nebo jak se to říká, zakalí, že? Takže takto. Dobrá, a ještě jeden komponent potřebuju tady k té mašině a pak už budu úplně spokojen. Takže ještě mi dejte jednu sekundu a už to bude. Ano. Začne pracovat, tak se nesmí solit. To znamená, že solíme až jakoby tu samotnou mouku. Takže tak, abych nemusel dělat binec ve více různých kotlících, tak samozřejmě já už si tu mouku nasypu rovnou sem. Do té mouky rovnou hodím a dvě špetky na 4 prsty, jo, to jsou ty 4, pak můžu dát špetku na 3 prsty a špetka na 2 prsty, jo. Takže takhle já to mám nějak, no. Takže tohle, no a půjdeme si v tom kotlíku, tím, že tady je takové teplo, tak vlastně ono to bude kynout rychle, takže to je fajn. A samozřejmě necháme ho nakynout
jedenkrát, dvakrát vykynout nahoru, zbijeme ho, jo, protože samozřejmě i to těsto potřebuje jakoby být zbyto, aspoň dvakrát, a tím pádem perfektně pak funguje, právě že ono nádherně naroste, udělá bublinky a tak dál. Jinak fokáča, samozřejmě fokáča je, je to chléb, který se peče na pánvi, ale zároveň to je vlastně, je to chléb, který snese prakticky všechno. Viděl jsem tam dávat třeba trochu bramborové kaše, no brambor jakoby dovnitř do toho těsta, takže bramborová fokáča, a pak jenom jsme dávali lupinky s rozmarinem a s tymiánem, které jsme zapíchli velmi natenko, jako nakrájené brambory čerstvé, a zapíchli jsme to do toho těsta, takže tam se upekly lupinky v tom, jako jo, a byla skvělá, jako jo, takže to jsou jenom takové malé nápady. A Italové říkají, že to teda jako je opravdu jejich, že to tak jako opravdu dělají. Tak, oselenu máme, mouka, to si ještě přidáme, protože samozřejmě tím, že tam už nějaká voda byla, tak samozřejmě můžeme ještě dát trošku víc mouky, přidat trochu studené vody, protože i ta čerstvá voda, která přijde jako v tom druhém kole, tak to těsto jako pomůže prokypřit. Jo, když vlastně je jenom kvásek a dáte dostatečné množství mouky a jenom to zamícháte, tak ne vždycky to může fungovat. Ona i ta druhá voda je velmi důležitá pro to samotné kvašení jako takové. Jo, takže ještě jdu, tady vodu mám, a kluci, jestli můžu jenom z produkce někoho poprosit, já tam mám dvě mouky tady hned za těma dveřma, tak jestli můžu poprosit, že mi je podáte. Zlatí kluci, děkuju. Děkuji, pane režisére. Tak. Tak co, máte všichni napuštěné bazény doma? To je hezký. Já jsem to taky napustil, ještě jsem v něm nebyl teda. Protože se nám narodila malička, tak samozřejmě žena nevnímá, že vlastně je život okolní, takže když přijdu domů, tak ten okolní život také moc nemám, jako jo, takže proto jsem více v práci. Šprýmař, kdyby mě slyšela. Tak, výborně, takže teď přilijeme vodu. Pořádně to prohnětem. A tady u těchto malých robotů nemám rád moc tady tyhle ty háky. Oni ty háky jsou totiž velmi tenké. Jo? A ty háky strašně dlouho trvají, než ono to jako zamíchá, a pak to udělá to, že tam jsou hrudky. Jo? Proto já používám, já tomu říkám takové to pádilko, jo? Které opravdu to nádherně promixuje, že mám úplně hladké těsto a funguje to skvěle. Hlavně je to rychle. Tak. Pořádně mu dáme. Nádherný. Ono to těsto by se mělo jakoby dotýkat stěn, přilepovat a zároveň odlepovat. Jo, pak je to dokonalé. Tak. Paráda. Krása, jak se trhá. Jo, to znamená, že by se mělo vždycky takhle akorát, nemělo by se úplně přilepovat, ale nemělo by samozřejmě být i jako jedna velká hrudka, to znamená vždycky trošičku lepit. Jo, takže to je další taková malá indicie toho, jak to těsto by mohlo vypadat. Tak, super. Stáhneme těsto, dáme vykynout, no a půjdeme krájet, připravovat zeleninku právě na ten náš panzanella salátek. Jinak samozřejmě panzanella salátek obsahuje jak rajčátka, tak okurek, papriku. V některých případech jsme i zeleninu třeba lehce opékali, abychom získali i trochu té šťávy z té samotné zeleniny. No ale hlavně je to kyselý salát. No a úplně v neposlední řadě je vlastně i fokáča, která vlastně se krájí na velké kostky a míchá se přímo do toho. Já tady tenhle salát třeba hodně využívám právě na grill, na grillování. Jo, kdy mám maso, jakékoliv na grilu, no a vlastně mám i už jakoby dochucenou tu fokáču, čabátu případně, jo, tu housku právě v tom salátu, takže vlastně každý si nabere jenom panzanelu, dá si maso a máte tam vlastně spousta bylinek,
zeleniny, té kyselosti jako takové osolíte a vlastně máte k tomu masu hotovej salát prostě a prakticky i s houskou nebo jakoby v tom, která už je jakoby nasáklá a je chutná. Takže panzanella jako tradiční italský salát si myslím, mají prostě perfektně dokonale vymyšlené. Víte, jak se to říká, že první den uděláte focacciu nebo ciabattu nebo jakoby pečivo, tak ho samozřejmě sníte čerstvé, takhle jenom s olejem, s balsamikem, to, co je tradiční. Jo, a to si myslím, že toho budeme mít dost, takže si klidně můžeme i tradičně jenom tak jako namáčet hezky do olivového oleje s balsamikem právě náš chleb čerstvě upečený. No ale zároveň druhý den, právě oni jsou jakoby velmoc panýny, že? Italové. Takže vlastně pak druhý den se to používá na zapékání na panýny. No a když třetí den mám ještě něco zbyde, no tak právě už je na řadě panzanella. Takže se to právě do toho všechno se opeče ještě ten chléb. On samozřejmě zase změkne, no ale pak se stane to, že ho sníte i ten třetí den a vlastně ekonomika je snědaná. Tak, dobrý, takže těsto tady máme, takže asi takhle. Neleje se, pěkně drží, necháme ho nakynout. No a mašinu už potřebovat nebudeme. Tak, děkujeme moc. Tak. No nic, takže jdeme dělat tady tohleto. Samozřejmě, pokud někdo z vás by chtěl jít vedle mě a třeba říct na druhou stranu nějaké své nápady, klidně můžete. No. To nevadí, děcka. Tak, samozřejmě, červená cibulka, strašně důležitý. Máme tady papriky červené. Jo, samozřejmě italské papriky jsou takové ty trošku delší, jo, ty kapie moc jako tam nepreferujou. Ale budíš, hlavně co nepreferujou teda z paprik, tak jsou zelené papriky. Italové, i když je pěstujou, nesnáší zelené papriky, ale hrozně. To je to stejné, jako jsou Italové, kteří prostě nemají rádi, mají rádi česnek, nebo ovoňají, jako oni dají ten česnek do oleje, tam ho, oni ho jenom jako rozdrtí, že třeba, když si děláte alio olio, třeba těstoviny, tak oni jenom ten česnek lehce uvaří v tom olivovém oleji a pak ho musí vyndat. Že prostě v tom jídle oni ho prostě nesnesou, jo, ale většinou je to sever proti jihu, jo, takže teď je jeden z těch severanů, prostě to mají rádi, ten česnek, nebo jim to nevadí a na jihu zrovna preferujou možná jenom lehce ovoňané, jo, jídlo tím česnekem, ale ne, nechtějí ten česnek přiznávat v tom jídle právě. Tak, se omlouvám, tady zavázím, že? Zavázím? Prý zavázím, kluci, jo? Dobře. Takže. Připravíme si cibulku. Samozřejmě cibulku jak i pro děti, třeba doma, aby se neřízli, aby prostě si neublížili a můžete vlastně i dětem pak říct, ať vám pomohou, tak samozřejmě je ukrojit takhle na půl, tím pádem oni ji mohou loupat. Jo, takže veškerou cibulovou šťávu pak budou mít pěkně za nechtama, jo. Takže to je sranda. Tak, ale bez cibule to prostě nejde. Takže tady. Takže nasekáme si cibulku a tam je třeba to dát na nějaké kostičky. To znamená, ty kostičky mohou být mnohem menší do toho salátu. Jinak ono vlastně, ta cibule se nepeče, nic se s ní nedělá, nechává se opravdu čerstva. Samozřejmě jarní cibulka také. Si myslím, že je úplně top, když máte jarní cibulku a prostě do toho salátu dáte. Svým způsobem, panzanella salát je takové malé šrotiště, prostě zeleniny, všechno, co tam máte, tak prostě tam dáte. Jo, protože prostě nenecháte přece zhnít něco, co nám vlastně zem prostě dala, takže je důležité opravdu využít hezky všechno, co máte. Tak. Na to se fakt jako děcka těším, jako dneska jsem fakt nestíhal snídaní, což je masakr. Takže opravdu už se těším na ty jídelka, které tady si dneska dáme. Jo? A vy bohužel na druhé straně, přátelé, se budete muset na nás jenom dívat. Tak. Umiju si to. Tak za tebou, ať tě ne. Tak. Jinak samozřejmě zelenina musí být pěkně studená, to znamená, že
nejlépe je studená ledová voda. Předtím, než ji budeme krájet, tak je třeba ji třeba nechat aspoň třeba 10 minut fajně ve studené vodě. Tak. Dívejte. Necháme takhle plavat hezky. Jo? I ta zelenina, to je to stejné jako bylinky, dokážou neskutečným způsobem se vzkřísit. Když oni prostě tady je teplo, tak oni ji vadnou, že? I přesto, že je máme nějak ve vodě, tak jako úplně to jako nefunguje. To znamená, já když třeba chci mít tady tu bazalku, jo, tu bazalku bych si klidně mohl takhle ponořit hezky do vody, jo, nechám si ji tam prostě pěkně, ona jako dokáže skřupatět, ale zároveň i petrželka jako taková, jo, tahle je ještě dobrá, jo, tak ta petrželka svým způsobem, ona je teď taková jako taková drsná, ona pak se unaví, je prostě měkká, no ale já ji pak dávám do studené vody a třeba si jenom naloupu a tím pádem pak zdobím čerstvou bylinkou vždycky z té studené vody, to dávám rovnou na ten talíř. Takže já když vidím třeba nasekanou petrželku a teď soudby, jo, kobra, jo, s petrželkou na každý talíř, no tak je to fajn, ale ona už jako nejhorší je, to vidíte na těch talířích, jak někdy, jak je to suché, jak už je to unavené, hnědé, prostě už je to takové nepěkné, že? Už ta petrželka prakticky ani esteticky nesplňuje prakticky nic, že? Takže na vaše zdraví, přátelé. V případě, že si budete chtít ještě objednat kávu nebo něco, tak mi řekněte. Chcete? Jste naspídovaní. Tak, případně poprosím někoho, jestli někdo tady za mnou přijde, já mu dám ještě jeden špalek a pojďme si tady, když tak načistit tady brambory. Japonský nože, jo, takže tahle je zrovna z nějakých 30 plátků, ale právě tady tenhle ten, co mám, no, tady tenhle ten nůž mám ze 161 plátků, jo, ten stojí hrozný ranec tady tohle, jo, japonský kaštan, takže je to pěkný, normálně bych si to nekoupil, já jsem to dostal, takže dobrý. Ne, samozřejmě si dělám prdel, to by asi kluci nechtěli slyšet. Tak, co ještě, takže máme tady potom určitě i šalotku, takže šalotku si připravíme na risotto, no ale, prosím? Krásně. Jasně, tak jako když tam máte ty kluky ve škole, holky, jo, a tak dál. Tak. No nic, dívejte. Takže tady máme papriku. Vždycky ukazuju aj takové jakoby malé drobnosti. A to je právě, že paprika se dá nakrájet i tak, aby ty semínka nebyly všude. Protože většinou třeba někdo vezme laxně, překrojí tu papriku přesně takto. Semena všude. Jo, a teď prostě ty semínka jako nechceme, ne vždycky mít takový v tom jídle, takže teď jako ober mi ty papriky od těch semínek, že? Nebo to umíje, že teda, ale. No, ale samozřejmě existuje taková jako malá varianta, že z obou stran jenom odkrojíte, rozpůlíte tady, no a vlastně jenom vyřežete pěkně semeniště. Tak. No. A je to, takže žádné semínko a paprika čistá. Je to fajn, že? Je taková blbost, jako jo, člověka potěší. Tak. Já tady trošku zavázím, že? Tady asi nikdo nic nevidí pořádně. Počkejte. Klidně mě z produkce upozorněte na dané věci. Vůbec se mnou nepárejte, hoši, jo? Tak. Mouku už možná nebudeme potřebovat, akorát na to saltimbocka. A saltimbocka vlastně, i když máte kvalitní kus masa, to se vlastně zapraší moukou a pak se teprve peče. Jo, že se na tom udělá taková ta jejich krůsta. Hm? Tak. No, takže ještě dáme papriky. Máte hlad? Měli jste všichni snídaní nebo ne? Stíhali jste? Fakt? Kolik jste stávali? Co? Někteří. Ty si můžeme rozbít a laminit, to je v pohodě. Tak, já si jenom ještě vezmu nějakou jinou mísu. Třeba tady do tohle to můžeme udělat. Tak. Tak, a do téhleté mísy poprosím tyhle ty brambory pečené nastrouhat takto. Na hrubo.
a pak si půjdeme společně umýt ruce. Tak jo, tak víc už nejdu, to je jako tak. To už nejdu do toho jako. Tak, dobrý, rajčátko, takže jak rozkrojit rajčátko, aby nám vlastně veškerá ta dužina z toho nevytekla? Víte to? Samozřejmě, že víte. To je jedna z věcí, ano, velmi důležitých, jo. Ale když chcete mít třeba rajče na grilování, jo, tak se nesmí krájet jako takto, takhle ne, protože takhle nám vyteče všechna dužina, ale rajče na grilování se musí ukrojit takto. A tím pádem ta dužina krásně i v tom dokáže držet. Jo, že to jako nevyteče. No. Jo, takže to je jedna z věcí, no a teď vlastně tady tyhle ty nějaký takzvaný nějaký prdílky, nebo jak kdo tomu říká, to už je jedno. Tak, prosím? Bubáky. Tyhle, no, to už se tež dlouho neslyšel asi. Bubák. Jsem měl, tady na toho bubáka mám jedno takový malý příběh, jako jo. To bylo s jednou kuchařkou, taky ona byla z Česka, jsme se potkali někde v Irsku. A ona říká, ty bubáky, nebo tohleto, ona to nějak nazývala, to dej pryč. Ne, tam jsou samý bakterie. A já říkám, tak to umí, ne, pořádně, aspoň. Jo? No tak jsem si naběhl, já jsem byl ještě hodně mladý teda, a ona byla sušef, tak mi pak dávala dceres další celý rok, jako. No, ale třeba taková praxe, to bylo super. A ubytovali mě, jsem přijel do Jirska, ubytovali mě někde asi 8 kilometrů od té práce, no a teď vlastně tam nejezdí žádné autobusy, nikde nic tam nejezdí, to byla taková dědina, jako uhuzovka, jo. No tak jsem každý den brzo ráno vycházel a teď bacha, ale co bylo ještě horší, tak tady ty sous-šéfové Češi a všichni měli už svoje auta po těch rocích, že? Nikdo mě nevzal a každý ještě rychle zabouchl ty dveře, abych náhodou neřekl, že jestli se nemohu s ním svést na tu směnu, jo? No tak už jsem věděl, že automaticky prostě jsem rok chodil tam, rok chodil zpátky po směně a teď jak po těch 13-14 hodinách v té kuchyni fakt jako jedete bomby, tak ještě v noci bez baterky, že a teď šlapete tím lesíkem a jdete. To už jako těch 8 kilometrů, já měl tak vypilovaný normálně ty boky, já měl takhle vypilované boky, jsem říkal, já můžu normálně do soutěže, jako. Jo. Ale byl jsem samozřejmě pěkně naštvaný na ty lidi, jo. Takže tak to je. Prosím vás, telefony vypínejte, jo, děkuji. Vždycky je hrozná sranda, vždycky říkáme, nebo říkáte dětskám, vypni si ty telefony, že si vypněte, a pak nakonec ten člověk stáci. To je prdel, no. Tak já bych ještě poprosil, když tak pomůžete mi, když tak jenom ještě nakrájet pár těch rajčátek, uděláme si tady prostor, tak dáme rajčátka, jo, takže já nevím, tady z toho vybrat něco, no a potom rovnou můžeme, to ještě necháme pořádně na to nasáknout, a i pak nějakých čerý rajčátek. Já přinesu nějakou misku. Jo, jenom na půlky. Tak hezky tu zeleninu tam přiznáme. A tam můžu nechat to bubáka, ne? Těch malých. Jo, tož čerý rajčátku s bubákem je nejlepší, jako jo, tak. Dneska jsem se tak na to těšil, dneska budeme vařit. To mám rád, když se to nastrouhá, nechá se to na tom vzduchu, mm-hmm. Jo, ono to trošku jako okorá. No a pak tam teprve dáme žloutek, jedno vejce, jo, a trošku mouky, jo, a pak a parmezán a citronovou kůru, jo, a trošičku. No právě, jako jo, to je super, jo, takže to bude pěkný. Tak, to použijeme jako košík nějaký, jo, super. Moc vám děkuju, kluci, asistenti. Tak, to je jak bludišťák nějaký tady. Tak. A není vám tady teplo? Asi je, ne? Trošku, je to všechno dokupy. A pak vjedeme teda na bylinky, které bych poprosil také posekat. Tak. Nádherný. Jako bazalky u vozovkách do toho salátu nikdy není dost. Jo, takže určitě bazalka musí jít. Dáme si takový ten náš buket gárny krásný, tady petrželka. Stopky si necháme na potom. Já bych poprosil, ukažte. Jo, určitě, to je fajn, jasný. A
Tak, a to jsem chtěl ještě zmínit. Právě bazalka a koriandr patří mezi takové ty měkké bylinky, takže tam je dobrý, když se úplně nesekají. Jo, ale spíš jenom jednou říznou a nechají se. To znamená... Jo. Jo, nebo můžou být i menší, ale jenom jeden řez. Víc řezů už ne. Takže jenom takto. No a zatímco třeba u petrželky, tam poprosím aspoň takto vždycky nasekat. Jo, nebo vzít jakoby takové ty malé stonky, ty nevadí. Jo, ale ať to není úplně zastonkované. No a vlastně pak stačí jenom hezky zmáčknout. Hezky zmáčknout a zase klidně, ať je to i trošku větší. Je to petrželka, je to příjemný. Jo, ať ta bylinka, ať je přiznaná pěkně i právě tím, že máme i tu zeleninu jako nakrájenou na větší kousky, tak ať se to hezky přizná, ať jde vidět. Přesně tak. Super. Takže tohle máme. No a dáme tam i trošku šalvěje, protože šalvěj ne určitě babské dáme ucho. I tohle, jo. A všechno rovno tady do tohoto salátku, poprosím. Paráda. Takže. Tak, před prázdninama. Takže. Tady si nakrájím, už předpřipravím, protože máme prostor, tak si předpřipravím tady trošku šalotky na malé brunoa, malé kostičky. Tohle to použijeme právě do základu na naše risotto. Risotto si myslím je též takový úžasný fenomén, kdy vlastně risotto v uvozovkách říká, já moje risotto je nejlepší, blablabla, jo, ale uvozovka jako risotto pokaždé vždycky pak může být i jiné, jo. Ale důležité, co je, tak je koncovka, jo, právě, která dokáže to risotto neskutečně doladit. Tak, děti zlatý. Takže salátek máme a teď ještě, co bych ještě teda poprosil, dokud tady někoho mám. Pojďme. Jo, tak krevety, ale poprosím jenom takhle, normálně celé přepůlit podélně. Jo, tam, kde bude tady to střívko, tak jednoduše jenom takhle vytáhnout a hotovo. Jo, ty krevetky totiž, já si je vždycky přepůluju takhle na půl, protože když je třeba v receptuře nějakých třeba 5-6 krevet, jo, a teď prostě co, těch 5-6 krevet někdo opeče jakoby celý ten ocásek, jo, na pánvi z obou stran, tak je to takové suché, je to takové nepěkné. No a právě když vezmete těch 6 krevet, přepulíte na půl, tak najednou z toho máte takový pěkný vrtulky krevetový. Takže hned i jakoby to množství pěkně nabide a hlavně oni hezky křupou. My si pak ukážeme, jak ještě s takovýma krevetkama se dá pracovat a jak udělat to, aby ty krevety opravdu byly, aby byly pěkně šťavnaté. Kam jsem to dal? Teda... Koš. Jo, takhle. Jo. A to je přesně, teď se stalo něco. Víte, co se stalo? To mi připomíná, když jsem pracoval na burši, tak jsme měli vždycky dva kuchaře. Jeden byl vysoký a druhý byl zas malý. No a samozřejmě, protože jsme jako neměli moc času na jídlo, tak jsme si jakoby schovávali naše jídlo, třeba z cukrárny, jo, ty odřezky dortů a tak, že samozřejmě. Tak jsme si je museli někde schovat, abychom to jakoby během toho dne aspoň něco snědli. No tak samozřejmě, když byl na směně vysoký kuchař, tak všechno se dávalo dolů, že jo. No a když byl nízký kuchař, no tak všechno se zase dávalo nahoru, jako jo. Protože tamhle to nikdo neviděl. No a teď se stalo tady to, že já jsem ten vyšší, tím pádem všechno dole já nevidím, jako jo. No, tak jenom takový malý příběh teda. A jinak řeknu vám, možná tento rok, pokud se něco nestane, tak se jedu podívat na Bužalarab právě za kámošema a pak do Atlantisu za kuchařema, kteří se mnou pracovali, nebo pode mnou pracovali, dneska už to jsou velcí kuchaři, tak jsem se nechal pozvat. Nechal jsem se pozvat tím způsobem, že jsem jim napsal. Takže, a oni řekli, jasně šéf, takže je to dobré. Tak, a je to hlavně takový jakoby strašně respekt, jo? Jakože tady tihleti lidi, prostě oni jako fakt mají dneska partie třeba 70 kuchařů,
pod sebou, jsou to třeba exekutiv, sous-šefové a podobně, hrozně šikovní, ale pamatujou si vás, pamatujou si ty vaše zážitky s ním, jo, jak stáli vedle mě, jak já jsem dostal ten kotel CRS od těch nejvyšších, jo, a oni jenom, ty vole, David, sorry, že jsme to dodupali a tak dál, jo, oni si to všechno pamatují a do dneška mě osloví šéf David, že nejenom David nebo hey bro nebo něco, ale s velkým respektem, že viděli, kolik jako člověk si toho jakoby fakt zažil, jo. Takže to je takové to pěkné, to lidské, co jako mě i na tady tomhle oboru hrozně baví, to, že prostě si můžete získat velmi hezký, přirozený respekt, ale ne protože jste assholes, nebo prostě nějaký, jako prostě jenom lumpové, ale že prostě děláte tu dobrou věc a prostě ti lidi, najdou se samozřejmě lidi, kteří si toho neváží nebo něco, ale je tady v tom oboru, je i tady spousta lidí, kteří opravdu jsou fajn a celý život pak jdou s vámi, jo, a díky sociálním sítím máte, jo, jako já to nevidím, jako že bych si s nima měl dopisovat, jaké máš PSČ nebo co? Jo, na jaké adrese seš, já ti pošlu dopis, že? Takže sociální sítě jsou jako v tomhle tom určitě úplně skvělý, kde můžete jako s nima držet ten krok. Dobře. Taková malá Tak já tady taková vložka tady ocásky, no tak. Tak jo, nechat, jasně, všechno se sní. Dobře. Takže dáme si asi pec fukáčů. Koukneme na ní. Tak, pěkný. Jo, pěkně zbijem, mezi tím si vezmu jeden plech pečící, tak a teď to budu asi... Jinak tady někdo minule nechal telefon. Ano, už ho máme. Už ho máme, jo? Jo, půjde to? Jeden stačí, jo. Úžasný. Na pánev? A proč na pánev? Jako pen, já to mám z angličtiny. Pardon, jo, fokáču budu dělat jako na pánvi, jakože na pekáči, pardon, jo. No, to je ta moje, jsem vás mystifikoval a to je pěkný, ale tady jde vidět, že jako dáváte pozor, ano, jo, a pak se já sám sobě divím, jako co jsem to řekl, jo, ne, dobrý, prý na pánec, no, to je z angličtiny pan, že jo, nebo tray, whenever, tak. Takže, říkal jsem na pánev, jo? No, tak jsem byl, no, já byl asi v nějakém jakoby momentálním šoku třeba, jo, nebo něco. No, určitě jsem myslel tady tohle. Jo? No, tak jako já si myslím, že jo. Jste v pohodě. Jste z toho v šoku, jo, že jsem říkal pánev a tak, jo? Přátelé, když na to přijde, tak pánev klidně, když máte menší jakoby do, nebo tady tohle těsto, tak klidně to na to pánev dejte, že jo? A s tou pánví rovnou do trouby, že jo? Ano, ale tohle jsme také dělali, protože oni jako Italové třeba dělají ty kulaté. Jsme dělali jakoby v dortové formě, jo? Právě fokáči, ono se to pak nakrájelo jakoby buď na půl, nebo na nějaké díly. No a mezi to mortadela, pečená zelenina, tak. Jako dort, tak, pak se to vzalo, to se naplnilo vším, bazalka, pesto, jo, prostě všechno, co snad asi jsme našli v kuchyni, pak se to zatížilo, nechalo se to přes noc zatížené, ono to krásně úplně, ta zelenina do toho chleba, takhle jakoby prostě, jo, se dostala, a pak jsme to vlastně ohřívali v pizza peci jako dort, to znamená, jsme to krájeli jako dort, a celý ten krásný kus, jo, s tím, jak ono to v tom, jak mozaika, udělalo nádhernou mozaiku, tak se to jenom zapeklo v pizza peci. Dobrý, jako na druhou stranu, proč ne? Jo? Takže tak. Přesně. Taková jiná škola, jiná třída. Tak, takže první, co jsem si udělal, tak tady tohle. Olivový olej na plech. Ať v tom opravdu máme jasno, přátelé, i pro vás. Jo? Na druhé straně, pokud jste slyšeli pánev, tak to bylo nějaký šum v kameře. Hoši, opravte si tam ty, jo, ty kamery, prosím. Jo? Jo? Takže, dívejte. Trošičku namazat ruku právě tím olejem, rozmazat a tou stejnou rukou krásně takhle převrhnete tohleto těsto. Jo? Přímo na ten plech. Jo? Tak. A dívejte.
Takhle ho obalíte hezky z obou stran. A takhle jenom lehce rozpícháte. Zatím to nechte. Jo, nemusíte úplně do rožku, nemusíte nikde nic válet. A teď vám povím takový jeden svůj malý příběh. Jo? Jak jsem píchal fokáču. Tak. Jo, takže, prosím vás, byla jedna paní, která byla hrozně v tom malém městečku. No, prosím vás. Aj. No ne, fokáča, ta ještě nebyla v té době, nebyla fokáča. Paní dělala pizzu, že? Samozřejmě. Jo. A dívejte, už tady ty bublinky, jo? Už jak to roste. To je ono. Miluju fokáču, jo? No nic, ale prostě měla to těsto, jak to kvasila, že? Tak v tom kotlíku nebo v nějaké té míse, tak prostě to rostlo. Měla to na okně pěkně, takže na to valilo možná sluníčko, kdo ví. No nic, no ale teď prostě šla nějaká kočka, jo? Teď to jakoby zhodila, jo? Zhodila vlastně do květináče s rozmarínem, že jo? Takže ta paní vlastně vybírala tu hlínu a vlastně protože spěchala, už musela něco s tím udělat, no tak vlastně vzala to těsto s tím rozmarínem nalepeným už jakoby na té fokáči, dala to na ten olej nebo na ten plech, prostě to zalila teďka a teď vzniká ten další prostor, že vzala takhle olivový olej, trošku soli, to je cukr, nevadí, trošku skaramelizuje. Takže sůl samozřejmě. Takže takhle, protože jak si umývala ty ruce a všechno, tak samozřejmě, kurňa, ale tu sůl potřebujeme, děcka. Kde je sůl? Díky, šéfe. Jo? Takže takto. A takhle vlastně, jak si umývala ty ruce, olivový olej, všechno tohle, rozmarín, jo? Už tam byl vlastně v té housce, nebo už v tom těstě, no tak se stalo to, že vlastně ona ten zbytek toho rozmarínu krásně do toho vtloukla těma prstama a proto v každé fokáči jsou vlastně ty dubky, že? Aby jako zatlačila ten rozmarín pěkně, jo, takhle dovnitř do toho chlebu. Tak. Takže takhle, jak to tam měla, tak se to pak zalívá a vlastně tady tyhle ty prstíky, jo, tak tam jsou velmi důležité, protože Italové tomu říkají ženský pupík. Jo? A ten ženský pupík musí být jak náš knedlík. Jo? Takové to mazlavé, měkoučké, ne křupavé. To znamená, že křupavé je všechno to okolí kolem, ale uvnitř, jo, je důležitý, aby tady v těch dírkách byla právě voda. Jo, tak. S tím olejem. A tím pádem ona se jako vaří, ona vaří to těsto a zbytek se peče. No a takhle vlastně nějakým způsobem vznikla velká fokáče, že spěchala, teď to tam zapíchala a tím, že už to nemohla rozválet, tak to šupla do pece a tak vznikl vlastně chléb fokáča. No, takže takový malý italský příběh. Krásné, ne? Jo. Tak. Samozřejmě, jak pečivo, celkově i chléb a podobně, tak je dobrý zvolit vždycky jakoby teplotu pečení mnohem vyšší, jo, takže tady, tak. Děkuji. Takže určitě důležité je zvýšit nebo mít vysokou teplotu toho pečení, to znamená, dáváme 200 stupňů v domácí troubě, když dělám fokáču právě i tady v pizza peci, jo, tak zvolíme třeba i 340 stupňů, jo, takže napřed dáváme jakoby na plech, otáčí se, a nebo nejlépe, když se vypíná trouba, jo, tak se dá fokáča ještě, a nebo naopak. Ale je lepší jakoby těch 340, ona se rychle upeče, ona chytne hodně rychle, jakoby ta fokáča by neměla být moc hrubá, jo, protože samozřejmě ono by se nepropekla, mohla by být ještě syrová uvnitř. Ale je určitě fajn, když se dá vysoká teplota a zalévá vodou pořád, jo. Ona se strašně rychle vypaří, ta sůl udělá tu křupku s tím olivovým olejem, že to nemusíte ani mazat. Ten olivový olej sám se jako hezky na tom zapeče, takže proto pak i ta fokáča je hezky do zlatova upečená. Jo, takže tak. Už jste někdy dělali fokáču? Jo, znáte, takže víte. Takže já vlastně jenom opakuju teďka, tak zopakujem si třetí ročník. S vodou ne, jo?
Jo, jako té vody, já tam někdy dám fakt jako extrém jako hodně vody a je to fakt jako super. No jinak takhle no, krásná fokáča, když na to dáte takhle oliváček ještě, jo, to na to musí být ty oka a tak dál. Ale samozřejmě ten olivový olej, když se smíchá s tou vodou, tak je to prostě úplně nejvíc. A ta sůl je prakticky takový ten dehydrant, který vlastně během toho pečení lehce dehydruje i tu vodu nahoře a tím pádem se to hezky zapeče na takovou tu krustu, jo, křupavou. Tak, necháme to tady připravený. Tak jo, takže máme připravené na salát, můžeme začít vlastně dělat i těsto na noky a s tím, že si vlastně budeme ty noky potom vařit ve vodě, takže, ale napřed si uděláme tady samozřejmě malý prostor. Ještě si asi nakrájím tady chřestík, protože chřest můžeme použít jak samozřejmě na saltimboku, tak můžeme použít vlastně i do těch našich noků. A jinak, co ještě tak jsem si vzpomněl, tak jako bramborové noky, teď italské, v Lidlu, jako ten Lidl občas má jakoby ty různý akce. A líbily se mi ty noky, které oni vypadají jak malé mozzarelky. Jo? Viděli jste to tam už někdy? Jo. Jo, jako vypadají skvěle, jo, jenomže tuhé jako prase. Jo, už to není takové to fluffy, takové to pěkně měkké, jo. Což je škoda. No, nevadí. Takže. Teď bych chtěl vědět někoho na druhé straně, jak se čistí chřest, jestli nám to někdo řekne. Tam asi nemáme žáky dneska, že? Protože nikdo tam se mnou nekomunikuje, takže jako já se radši otočím na vás. Tak. A teď už tím tuplem nikdo nebude. Tak, koho tam ještě máme? Aha, aha, aha. Já vás vidím. Prejte, teď to povypínajmu. Já vás vidím. Takže, ano, jednoho poznávám. Tak, pana režisera, no nevadí. Takže chřest, samozřejmě. Vždycky důležité je, aby se jakoby ten konec uřezal, protože ten je suchý, jo, a může být hořký, co pak? Dobrý, dobrý. Se lekl normálně. To se taky vylekalo. Tak, takže normálně nejlépe nalámat, protože takhle jako ten chřestík nám řekne, ano, tady jsem fajn, tady nejsem. Prostě vyschlej a jsem šťavnatý. Tak, takže tak to pěkně nalámat. Samozřejmě buď ten chřest použijete, když je hezky čerstvý a zelený, a mladoučky, to poznáte i podle barvy. Jo, tady jde vidět, že už je jako lehoučce oschlej. Jo, že už dochází sezóna, už je to v prdeli, jako jo. Jo, takže samozřejmě chřestová sezóna je za námi, ale jako za mě tenhle rok byl jako velmi, velmi krásně chřestově založen. Jako mám pocit, že jsem fakt jako uvařil strašně moc chřestu, jo, a to byly tuny. Třeba i teď v Praze na lodi, jo, tak jsem objednával, z Německa nám vezli zeleninu, jako fakt to bylo super. A uvařili, tam jsme měli asi nějakých 8 beden plných prostě nádherného zeleného chřestu, jako jo. Jako ti Pražáci, oni to tam mají jako vcelku fajn, jako jo. Oni přímo oni objednají a oni to dovezou, večer objednáte a ráno z Německa už máte přímo hned čerstvou zeleninu. Pražáci, no, jen aby si toho vážili, teda lumpáci jedni. Tak, no a já si tenhle ten chřestík, protože já ho nebudu ani spařovat, tak já si ho takhle aspoň trošičku jako našoupu, jo, očistím, jo, netlačím na tu škrabku, jo, jinak bychom o ten chřest mohli úplně přijít samozřejmě. Tak, takže, někdo jo a někdo ne. Je to podle té barvy, je to podle barvy, čerstvosti. Jo, poprosím. Jo, tady tenhle už jako si načistíme. Je záleží jako k čemu to máte. Jo, jakože to je tež důležitý, si myslím. Aby zůstal hezky zelený. Richardku, já mám školu vaření, já ti zavolám za chvíli, jo? Kamaráde, pa. Tak. No vida. Slávky. A tady ty slávky, i když jakoby třeba tyhle ty konkrétně máme mražené, jo, tak oni jako někdy nejsou úplně čistý. Takže je dobrý třeba tam ty takový ty chloupky, je dobrý to očistit.
někdy to vzít, jo, protože osobně, když jsem poprosil kuchaře, ať mi to očistí, tak to tam nechal a řeknu vám, jo, a víte, co nejlépe platí na lidi, aby pochopili, proč chcete ty věci třeba očistit a tak dále? Ano, sněz to. Ne, proč to nesníš? Proč to nesníš? Takže to je jasný, no. Pak si člověk snad aj trošku uvědomí, proč to teda člověk chce mít jakoby čistý, že jo. Tak. Dobrá, trošku vyčistíme stůl a uděláme první věc s tím, že půjdeme teda péct naši fokáču. Tady mám na 200 stupňů. Trouba na 200 stupňů. Tak, už se z ní kouří. Můžu? Tak, super. A budu to tam mít nějakých cca 10 až 15 minut. Dávám 12. Uvidíme podle barvy a podle toho, jak to bude vypadat. Takže čerstvý chléb bude. Už je na cestě. Tak, máme nakrájenou zeleninu na panzanelu. No a teď můžeme začít dělat naše těsto na bramborové noky. Tak, na bramborové noky používám strouhaný parmezán, samozřejmě hladkou mouku trošku, takže parmezánek dáváme hned. Tak, akorát ještě tu nemám vejce. Tak, krupička. Ano, poslední křest, tak ano. Takže krupice. Mouka nebo krupička? Krupička. Dětská krupička je lepší. Ta je taková, ta se rychleji uvaří právě. Je to mnohem lepší. A tak, abyste měli ty noky, aby ty noky byly opravdu kypré, měkoučké, ale pružné, tak samozřejmě, tak jak zároveň tam dáváte ten parmezán, tak oni jsou trošku syrovější, což je fajn, tak zároveň do toho dávám rikotu. Jo? Tak, rikota. Řeknu, jo. Pojďme, aspoň přibližně na kilo brambor, už očištěných a nastrouhaných, pečených, tak dáte 250 gramů rikoty, stačí 80 gramů parmezánu, nebo grana padano, to je jedno, plus minus nějakých 200-250 gramů krupičky, samozřejmě osolíte, jedna kůra z citronu, a přijdou nám tady a přijde tady jedno celé vejce a asi 4 žloutky. Jo, tím pádem opravdu, jo, a hladká mouka, jo, na takové to už doladění, tak plus minus nějakých těch 50 gramů víc, ne. Takže napřed zkusíme zpracovat takhle mimo ruce. Hezky ty brambory, hezky do toho takhle namotat, tak, což už asi brzy nepůjde. Nevadí. Jsem nechal všechny svoje lízátka v Praze, děcka. V kuchyni byli fakt šťastní za mě. Tak. Takže hezky vpracujeme právě sýr, citronovou kůru. Jo, od těch loupků, prosím. Tak, trošku soli. Ne, jenom ty chloupky. To tam zůstává už. Jo, někde jsou, někde nejsou právě. Tak. No a samozřejmě velmi oblíbená ještě další jakoby mouka, když to tak nazvu, tak je polenta. Takže polentu už si beru jenom na takové to lehočké doladění dovnitř a ven. Tak ještě ne, no, ještě musím, kluci, jo, 4 vejce, jo,
4. Jo. Prosím? I na barvu. Ono totiž tam jde o to, že ta polenta nám zatím udělá jenom jakoby čistě jenom takovou krustu, neviditelnou krustu, ale potom, když ty noky opékáte, tak ona najednou ona krásně vyleze a udělá tam tu křupku ještě na tom. Jo, ta mozaika tam je. Tak. Počkáme si na vejce. Jo. Zlatý člověk. Děkuju, děkuju, šefe. Já si myslím, že jako zase jako... Tam jde o to, že ty brambory, já chci ještě stále zachovat tam ty kousky brambor, tím, že jsme si to nahrubo, jo, nastrouhali. Takže prostě bramborový noky je dobrý přiznat tam ty brambory. Když to dám do stroje, tak z toho udělám jenom opravdu hladký těsto. To už je asi úplně jedno, jestli napomalu nebo rychle. Prostě ta mašina to jako zahladí úplně. Tak. Takže pojďme tady žloutky. Ups. Máme nějaké malé vajíčka dneska tady. Valíček má malé vajíčka. Ale... Tak. No krása. Tak, uděláme těsto a vlastně můžeme si předem dopředu už připravit nočky. Tak jo, to máme. Samozřejmě bílek, můžeme si připravit pavlova potom, pozdějc. A nebo udělat zdravou omeletu. Tak. To máme právě jak na podávání třeba nudlí a tak, jakože. Tak, super. Jo, takhle, když se to ještě jako hodně lepí, jo, tím, že tam jsou ty vejce teďka čerstvě, jo, ale opravdu spíš jenom jako nechci to úplně jako do toho těsta takhle jakoby tlačit, spíš chci, ať je to opravdu lehoučce pěkně zamíchané, jo. A hlavně, víte, jak to je, když si i koupíte třeba jenom bramborové knedlíky, no tak svým způsobem fakt je to jako tuhé, že, ty naše domácí. A já právě říkám, když to děláme na těch kurzech, tak říkám, udělejte si už tyhle ty knedlíky bramborové, ať je to Itálie, nebo ať je to české, udělejte si je takto. Jo, je to hrozně pohodlný, pěkný. Dají se to tam mrazit nějak? Jako dá se, takže ty jsme mrazili, ale popravdě čerstvé jsou čerstvé, jako no. Jo, takže tady máme krásné hladěčké těsto, pěkně. Jo, bez toho, abychom použili moc mouky. Jo, to cítíte, že... A hlavně tím, že vlastně opravdu koncentrujete ty brambory tím pečením. Jo, že je nevaříte. Pak vlastně ten škrob bramborovej se slévá s tou vodou a zůstává jenom nějaká hmota u vozovkách. Jo. Tak samozřejmě tady je všechno bramborové. To znamená, když pak vyzkoušíte tu bramboru, no tak to prostě fakt chutná jako brambora. Tak, super. Mořské plody máme. Tak, super, tady tohle máme, to si ještě posunem. A půjdeme si dodělat ty naše nočky. Krása. Jo, děkuju. To tady klidně na ten stůl. Prosím? Jako bez lepek nějaký? Dá se určitě špadané, ale pohanka, jo, jako můžeš použít jakýkoliv škrob, protože já třeba, když si jí meleme jakoby třeba rýžovou mouku, jo, čiroková, jo, jako může, to jako svým způsobem furt tam dostáváme něco, co pak jakoby pojí, jo, takže určitě může být.
Jo, a bez lepek? Jako ty jsi bez lepek? Ne. Ale spíš jakoby zdravěji nějak. Tak pokud zdravěji, tak špalda je taky super. Jo, to určitě. Špaldu mám moc rád. Tak, to si tady uklidíme. Uděláme si ty nočky tady na té straně, jo? Tak. Jo, já si to tady trošku uspořádám, uklidím. Takže můžu jít tady na tu stranu, jo, Radku? Nebo tady mám jít? Takže tady, jo? Tady? Jo, tady? Aby to všichni viděli. Tak, tady tohle budeme používat, tyhle ty dvě mouky. Tak. Tohle až pak, tohle potom. Zeleninku dáme tady. Já jenom poprosím, šéfe, jestli můžu poprosit vodu tady, asi tak do půlky teda jenom. Jo, děkuju. Tak, tohle dáme tady, uděláme si pořádek. Zase dačku. Víte, jak to říká dědek po urech? Jedna rukou kůži, nebo přesně. No pojďte se schválně kouknout na tu fukáč. No, ještě ne. Ale jsme někde na 2 minutách, to znamená, já jsem dal 12, takže 10 minut se peče. Jo, ta vyrostla. Tak. Kde? Jo, sušené rajčata, olivy se dají dát, jo, kapary, cokoliv. Jedu na 200. Tak. Od posledního vaření s dětmi, kde mám zapečené trouby úplně. Určitě. Jo, fokáča nemá být jenom jakoby suchá placka. Protože oni to rozkrávají a dávají dovnitř, protože my nedáváme správně i to. Každý dělá jinak, samozřejmě. Viděl jsem i takové, viděl jsem i ty nízké, které jsou více křupavé, jsou takové proschlé, jo. Nižší, ale jinak fukáče jsme dělali vysoký. A to ještě budeme zakapávat? Já si myslím, že už ani ne, jenom vytáhneme. Něco si dáme tady na váš octík, jenom na trhání, jo, s olivovým olejem. A pak vlastně uděláme si pár kostek, které ještě propečem ještě jednou a dáme do toho našeho salátu panzanella. Takže, trošku mouky. Do té mouky si dám takhle právě polentu. Tak. Tady si vezmu kartu. Tak, krásné. Dávám ještě 2 minutky, jo? Pak už to vytáhnem. Takže 14 minut dohromady, tady je to množství. Jo. Jo, takže tady vidíte, že opravdu ty brambory máte krásně přiznaný, jo? A tím pádem ten knedlík se jenom teď jako dodělá hezky, když to nazvu jako knedlík. Přesně. Víte, že existuje jeden film, kde se jasně vysvětluje, co je to noh. Tak jo, takže. Takže takhle si hezky uděláme šulky. Jo. A můžeme takhle hezky ze šikma nakrájet. Jo. Potom jenom lehce tou polentou pěkně takto jenom posypat. Nechat, můžeme sušit chviličku a pak už je dáme vlastně do vody uvařit. Jo, ty noky, jak se uvaří, tak zase dávám zpátky do studené vody, schlazuju, vytahuju a pak rovnou z té studené vody už jenom opékám čistě na pánvi s máslem, s olivovým olem, s bylinkama, případně se zeleninou a tak dál. Jo, nahoru určitě sypat můžeme parmezán znova, jo, prostě pančeta, můžou být opečené na pančetě, jo, ale můžeme samozřejmě i
dát jako samotnou přílohu právě k tomu saltimbuku a k telacímu, když na to přijde. Takže dámy, jestli vás mohu poprosit, pojďte si vyzkoušet tady tyhle nočky, ty jsou fajn. Jo, hlavně fakt jsou měkoučké, jsou kypré, jo. Lepší než jakoby nějaké tvrdé knedle. Tak. Tak. Takže fukáčů si beru. Super. A je to tady. Krása. Tak a teď, když se podíváte na ty pupíky, jo, tak tady, tak jak jsem říkal, jo, tak měkoučké pěkně, jo, tak hezky nasáklé, tím pádem křupavé kolem dokola, jo, ale tady je to hezky měkoučké, takže tady si myslím, že Italové by měli radost, samozřejmě. Jo, takže tady dovnitř. Nechám chviličku jenom spotit na spodku a pak se to jenom vytáhne z toho plechu a máme ready to go.